Už ve středu spartianské fotbalistky přivítají v odvetě prvního vyřazovacího kola PAOK Soluň s jasným cílem po letech znovu postoupit do osmifinále Ligy mistryň. Do odvety vstupují v ideální pozici poté, co v prvním duelu dokázali na hřišti soupeře zvítězit vysoko 5-0. Postup je tak už víceméně povinností. Já bych tam vůbec prostě nepouštěl ten výsledek 5-0. Já bych prostě chtěl, aby jsme nastupovali za stavu 0-0 a chtěli ten zápas prostě vyhrát. Tak to by byl asi hodně velký průser, protože za stavu 5-0 si myslím, že nepřipadá v úvahu nic jiného, než výhra tady doma a postup. Dle toho, jak se teďko prezentujeme, jaký zažíváme, když to řeknu období, jak na mě holky působí, v jaký jsou v sportovní formě, tak na rovinu říkám, že si tohle nedokážu představit a myslím si, že to domácí utkání prostě bude mít obdobný průběh tak jako to venkovní a já jenom věřím v to, že holky budou prostě hladový po tom, aby prostě vstřelili spoustu branek a to domácí utkání prostě zvládly. I přes vysokou výhru v prvním duelu mají Spartianky stále spoustu motivace. Hrají na hlavním stadionu a svým fanouškům chtějí ukázat ten nejlepší výkon. Tak já myslím a doufám v to, že motivuje to, že hrajou na hlavním stadionu prostě Sparty a že je to jejich vlastně domácí utkání, kdy se budou před svýma rodinama a známýma prostě prezentovat. Tak já myslím, že určitě těžký to není, protože těch zápasů té Ligy mistrů tolik není a je to něco, pro co vlastně celý rok dřeme, takže těžký to není a určitě se dobře namotivujeme a budeme si to chtít tady na domácím trávníku užít. To, co mě bude zajímat, bude to, kolik šancí si vypracujeme a kolik gólů z těch šancí prostě vstřelíme. To je to, co mě v tom zápase prostě bude hodně zajímat. A druhá věc, co mě bude zajímat, jestli se budeme chovat stejně, zodpovědně a dobře vlastně v defenzivní činnosti, protože nám se prostě teďko ta defenzivní práce prostě daří a chci, abychom v ní vlastně pořád pokračovali a pořád se v ní vlastně jako zdokonalovali. Spartianské fotbalistky přivítají PAOK v Generali Aréně ve středu od 18 hodin. Vstupenky budou k dispozici na pokladnách a permanentkáři mají pochopitelně vstup zdarma. A pro ty z vás, kteří na Letnou nevyrazí, utkání odvysíláme živě na Sparta TV.